není osobitý. Meso s rýžou, to je risotto. To je bez bulží. Co je? Spokni to, co je? Kámo, to je nedolubené, pozri sa. Vadím? Tak dobré. Čaute všetci, vítajte u novej kulinárskej show Cook Off. Tuto z Enterprise chalanmi sme sa rozhodli dneska si zmerať schopnosti vo varení. Dnešním úkolem bude zistiť, kdo je z nás nejlepší kuchař. Budeme mít 3 disciplíny, udělat nejlepší koktejl, hlavní jídlo a desert. Pojďme na to. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Máme tu prvú challenge, že sa rozhodne, kdo bude točiť kolesom o výhodu vo varení. Momentálne táto challenge pozostáva z toho, kdo nakrája čo najviac cibule za jednu minútu. Začína kapesník. A môžu teda použiť jenom nůž? Tak dobré, tak teď jsem dostal do oka. Jedna. Kámo. Já jsem si nechcel kátnout palec, kámo. Ale jako dobré, ale pěkné, no. Jako dobrá technika, ale. Dobrá technika, no. Keďže jsem prehrál challenge s cibulou a štipuma oči, tak kapesník mi dává moje negativné koleso, které mi má nějak uškodit. Tak pojďme na to. Spin the wheel. 3, 2, 1. Pojď. Minus ingredience, pojď. 10 minut. Jo! Takže vlastně ty máš plus 10. Plus 10, tak to se bude hodit, no. Takže kapesník získává plus 10 minut, čo vlastně si myslím, že mu nepomůže. Pojďme na to. Good luck. Pojďme na to. Na, ryžička je krásná. Krpku v dort. Musíme si dát teplou vodu, aby to skoro zavrelo, kamaráde. Vejce? Dvě vejce? Sporačná. Kancer, podaž mi prosím dvě vejce? Vejce. V prvom rade rýža najdlhšie sa robí asi z tohto, takže... Dobre, to je jedna... Koľko dáme? Dva... Zakryto potrebujem, zakrytá. Toto budem potrebovať na čoky. Soráč, kámo. Teraz máme čas. Poďme sa pustiť do... Toto, krajanie cibule. Cibule. Tak. Okej, double hand. Ty kokos. Ruční mixer. Není. Není ruční mixer. Jo, je? Je? Kámo, to není mixer, podle mě. Já jsem vzal něco jináčího. To asi není mixer. Já nevím, jak se lupe cibula, kámo. Neviděl jsi mixer nikde? Mléko, proto je to také suché. Tři, asi dobré. To nejde z toho solna. To sadě asi, aha. Elektrická, jak to znamená, co to je do trubu? Já jsem tam dal asi hodně mléka, podle mě, nebo něco. Ono je to moc, je to také tekuté, musím to tam dát. Kámo, už má bolé kryže z té cibule. Ty jak máš štípe oko. Počkej, nej, tam, nemá tam nějaká mouka, je to furt je také to, také tekuté, kurá. Taká ta bro. Teraz musíme zrychlit tempo, kámo. To jsou kuracie normálně jak skravy, ty čo ti je. Nám na poli, lebo to tučné je. Ty vole, tam jsou hrudky. Pozor. A timer, dáme timer. Hodina, 40... Nevím, asi to jede.
Za chvilku to zkontroluju. No to vyzerá, že to jsou skoro obdlžníky a kocky, souhlasím. Pre komentáře, ale budeme improvizovat. Tak, klidečku, klidečku. Jaký je čas? Jaký je čas? Protože já musím zkontrolovat, či to je... Ticho, já jsem skoro odcukril. Já mám cibuli a v ní jsou dvě cibule. Potřebujem varecha. Varecha dvakrát. Ale! Něco se tam děje. Tuhne to, ne? Jede to? Teraz si toto můžem trošku okomentovat můj plán. Robíme rýžku, tu dáme mesko, zrobíme zvlášť meso, tu se dáme zeleninu s vývarom, podlejeme trošku a hotovo. Potom zmiešame dokopy, voilà, risotto della Malta. No. Jo! To jsem nechcel, soráč! Ty máš recoil, ty vole. Že ty máš recoil. To je... Jdem to na bok, okurku nebudu tam dávat. Můžu si udělat už sos? Sos si můžu už dělat. To ty jsi ale dobře nakrájil, tu zeleninku. Pěkné, pěkné. Toto? Že to je mrazená, ty blázne. Ty máš mrazenou? Tak. Jo, jenom aby jsme věděli, jo? Já jsem myslel, že jsi to krájel, aha. Kamoško, ty jsi nakrájel ležit jednu tomato. Ne, a cibuli ještě. Toto je kuracie mesko ochutené. Máte tu mleté koreně, sol a máte tu papriku della Malta. Jo, ty to budeš mít hotové za chvilku, ale. No a hlavné jedlo iba. Sůl. Tak, dobré. Kapesník. Braško, ty si to uvolnil nějak, tu sůl. Myslím, že budeme potřebovat pomoc, chlapci. Tak, kamaráde, tak to je polívka. No, počkej, ukáž. Je to pevné uvnitř? Není ještě, není. Pointa tohto celého je, mesko pustí šťavu s cibulkou, zároveň zelenina zrobí to isté a zároveň to všetko zmešáme s rýžou dokopy. To je elixír mladosti, preto jsem taký mladý. To je krása, pozri sa. A pointa je, že to musíš trošku podusiť. To zavřeš na chvíľu, jak väzenie. Dovidenia. Tak, jelikož dělám smash burgery, tak nebudu to mít takové hrubé. Plivni pro štěstí, plivni pro štěstí. Počkej sekundičku. Musíme dať mochytko, vieš? To mesko vyzerá fasácky. Tamo. Masa si vezmu jeden cíl. Musím si zobrať také tie najkrajšie. Ono väčšinou sa to má robiť jakéby 0,2, 0,3. Neboj sa. Na mapipu. To je všechno připravené, tohle budu dělat 5 minut před koncem. Tohle to si taky. Neboj sa, to je všetko. Ty jsi to dal tak schválně do toho úhlu, že? Hej, že třeba teraz všetko zlejeme do kopy. Tak to. A zeleninku. Samozřejmě nedáme tam celou, lebo ten pomer by byl taky divný. Posledná věc, chlapci, posledná věc. Trošku toho. To je v dupě, no, to je tvrdé jak... Tak, kamo je... To bude nejhezčí dort? Kamo, to už to nevíte tak alby, že jako správně rozdělávám fonda. No, asi dobré. To bude nejhezčí oslavový dort na světě. Burgery jsou jednoduché, ty vlastně se udělají během asi 2 vteřin nebo 2 minut. No tak, dobrý. Dobré, actually. Actually good? Co to je?
Já tady dělám dort, vole, ve tvaru Blesk McFeena, co to je? To je takticky. Už máme tady větší prostor, celé je to tu zašpiněné, ale nevadí. Takže, fondant na Blesk McFeena máme hotový. Rozkrájím normálně klasický banánek. Banány vlastně budou ve spodku toho dortu, jakmile ho vyndám. Takže dort je připravený. Jaké, že jsem ti nevěděl pozornost, já len tě přijdem zkontrolovat, že jako se ti darí. Ano, tak dívej, tak tam mám připravené hlavní jídlo, drink jsem ještě ani nezačal. To vyzerá, ale to vyzerá dobré. Že, já jsem to tak schválně naservíral, bo to tady všude bylo, takže kvůli poroty. Aha, a toto je čo, prosím tě? No to bude na něm. Já jsem hrál Resident Evil a tam byl taky mozok podobně. No, tak to je ono. To je dobré. Teď potřebuji si udělat pořádek v kuchyni, takže na to mám jeden takový trik, že to otočím. A teď je to čisté. Tady budu potom dělat na tom dort. Něco spadlo, tak. Jenom mouka, v pohodě, když si přichystám. Tohle to tím přikryju vlastně ty burgery a ten sýr se krásně roztopí. Takže uděláme drink. Já vlastně dělám piña coladu. Jo, kamarádko, no nad november. Trošku toto, dám do toho teda ananasový džus. Trošku alkoholu. To si normálně přijdeš, nabereš si. Výborné. Fakt to je všechno dobré. Fakt je to dobré. What? Jo, dobré. Tak, budu to muset vyklopit na nějakou plochu. To je bejt jako Vypadá to sice hrozně, vypadá to jak kupa, kravských těch, ale počkat, tak. Tak, uděláme kapotu, tohle to je vrch auta, bok auta. Jo, vidíš, už se to tvoří. Rty, červené. Tam zapomněl dát ty banány dovnitř, takže to je plán teď, je momentálně ten plán. Tak, to jsou kolesa. Vypadá hrozně jako typak nějakého Halloweenu, tohleto. Blesk McFeen. Medium je 5. Tak dáme trošku oleje. Takže 1. Kamo, já tady... She's just a girl, I am the one. Jsme asi ready, tyjo, asi ready. Desert je ready, pití je ready v ledničce. Ještě si počkej, ještě. Tak, pití udělám teda ještě jedno. Tohle. Tak, dobré. Burgery ukáž, roztečené. Nádhera! Jo! To je ono. Tak, nádherný salátek, rajče, cibule. Jedno masičko. Druhé masičko. Ty vole, hej. Hele, počkej, to actually vypadá dobře jako. Ty vole. Hej, ale tak jako si až srandu, ne? Milá porota, dúfam, že sa vám moje jedlo páči. Vám to, dovolte mi, aby som vám to predstavil. Začneme od drinkom. Volám to košická bažina. Takzvané rybárska bažina, pretože má to pôsobiť ako... Jako nějaká bažinka, ale chutí to po jahodovej chuti. To kolik jsi tam toho dal? To je tam košický pomer? Malo by to působit jako jahodové mochito, ale s tím, že mochito je slabšie, toto je košické jahodové mochito. Malinka dobrá, ale... Kámoško, necíti tam nič, iba alkohol. Čistý alkohol. A ty čo by si byl? Určitě tam není alkohol. Dobre, je to možné. My ťažko na východe odhadujeme pomery. Každopádne, poďme sa presunúť na druhé jedlo, ktoré volám risotto della Malta. Della Malta preto, pretože som ho jedol 3 mesiace v kuse na Malte.
Já mám otázku, to žlté je, čo také tuto na to ryži? To je parmezán a kukurica. Dovolte, aby sme predstavili posledné, to je... To mě zavolá nejvíc, pane. To je, voláme to temný nadých, to vlastne piškot s banánom a s čokoládou. Je to najlepšie, čo môžete z tých hlasnejších dezertov získať. A dokáže sa to vyrovnať tým najdrahším dezertom, ako nemyslíš, sú chisekake. Chisekake? Nemyslíš, že by sa to vyrovnalo aj tomu, že dieťa by to spravilo? Moja sestrinka Peti. Je to pravda? Tak nechajte si chutnať a ja čakám na hodnotenie. Presne preto je ryža nedochutená, pretože strihni na to, jak som ukazoval starý, ako robil s solničkou, že ju naklonil na bok a tak solil, čiže neosolil nič, pretože tam bolo víko, ktoré si mal otvoriť a potom sa dalo z toho robiť sol. To je risotto a risotto sa je spolu, preto ti to, tú rýžu dochutí. Samozrejme. Mesko, tak to nie je solo, to nie je osobitný. Meso s rýžou, to je risotto. Ďakujem. Pane profesor, proč i mesko není slané a mdle? Počkajte, ešte som neochutnal meso, samozrejme. Idem na to. Výborné. Je takový hodně. Výborné. Hodně takový. Čo vyprávaš? Je to trochu na hraně teda. Čo? Tak no, trochu na hraně jako, abych to snědl. Ale v kuchyni ve škole. Zatres. Tak, presne by som to zobral tak, že vlastne kuchárka prišla, doma ju nasrali deti a proste si povedala, že dneska neostalím obed. Ja som nevidel, ešte, že by si dal celú lyžičku všetko. Dal som aj mesko. Daj celú lyžičku. Aj s rýžou. Ja musím říct, že to líbí. Poriadne. Toto je čo za lyžička? Ty ješ jak ty vieš s varechou doma. Ja sa bojím. Ocel je naštvaný. Ja mám z nej strach. Daj si. Ocel už viem, prečo ťa mama nechala. To je bez chutí. Není to bez chutí. To nemá sol, chápeš, ani korenie, tam nič není. To je proste, aké by som jedol Sandro Carton. Každopádne, dezert. Toto, keď niekto pokazí piškotu, banán, piškotu, čokoládu. A to nie je o pokazení. Tak vám hovorím, že ten by mal dostať, že zákaz vstupu do kuchyne. Choďte. Tam bude ta sůl, ne? Čo hnkáš? Piškot. Piškota, banán, čokoláde, to nič, čo na tom? Čo na tom, je to najlepší dezert, čo dneska budeš jesť. To je na tom. Tie piškoty sú tvrdé, prvá vec. No jasne, lebo to má odsať v chladničke. Mám čas, 3 hodiny. A tá čokoláda by mala byť slašia trošku. Nemala by. On vyrábil čokoládu, no. Ale, on vyrábil. Ale použil si jak aj maslo? To nie treba. Maslo ti odkedy dáva sladkosť do čokolády? Nie, takže si roztopal čokoládu iba tak, že si tam dal čokoládu, hej, a iba si to krútil. Nie, dal som trošku oleja, zostal. Fakt? No jasne. Nie. Dal som. Strihni to. Dal však, som. Dal? Dal som. Fakt? To je aj olej? Co dělám ty to? Nejím olej, ne? A čo teraz hráš? To pečo si na masle nie... Ale proč moje tělo, když se drám do pusy, tak jakoby se snaží bránit? Dám von, ano. Mě to normálně vracelo. Já nevím proč, mě to normálně vracelo to jídlo. No. Mě to chutí tam. Na mě tě bylo lepší. Ale je pravda, že je málo koreňa. Teraz jsme vyskúšali jedlo, které navaril jako prvý Asatoru. A momentálne sa tešíme na druhého súťažiaceho kapesníka. Moc sa tešíme. Tešíme. Vidíme sa. Práve som dovažil a jdu vám teda odprezentovať menu od kapesníka 69. Takže ako drink mám tady mojito s trošku nádechem alkoholu. Mojito, piña coladu s trošku nádechem vlastne rumu a karibiku. Bílého rumu a je v tom vlastně teda kokosové mléko. Jako hlavní jídlo mám tady le burger, kdy mám samozřejmě burger. Nevím, to je prostě burger, jsou tam dvě masa, je to smash burger, takže tady tohleto je hlavní jídlo. A jako dezert mám tady Blesk McQueen Dort. Čau! Tohleto je Blesk McQueen Dort, který samozřejmě vypadá jako Blesk McQueen. Vlastně ten mi zabral asi největší, co tam máš? Dominik, prosím tě, odjebíš jedno koleso. Tak Dominik, v přímém přenosu bude mi čest. Odjebá koleso. Tak, otevřeme půlky. Ty vole, masíčko, a i růžové. Ten bite, jo? Chips. Já mi se to rozpadá, pane kapesník. Ten sýr je, aké by som je to navaru, je podrážku jedol niekoho, ale tak ako... Co je?
Co jsem dal, kámo? Co je? Spoky to, co je? Greg, přežívám, kámo. Co mluvíš, boha? Myslím, že toto je nejlepší čas na to. Ale to jsi udělal s tím... Daj tomu ještě jednu šancu. To jsi udělal s tím sosem, kámo. Daj tomu šancu z druhé strany. Vedo, vedo. Daj to pryč, kámo. Vedo, vedo. Z druhé strany daj tomu šancu. Nevadí, nevadí. Já verím tomu, že my vlastně mají klinicu zachránit. To meso je, to meso... Kámo! Já ještě jdu někam. To je moje. Žemla, podrážka od topánky, meso, guma, sír, guma. Chalani, aby som to zapil, tento burger. Ja, jo. Dokonalo pina colado. Poďme ja bych si dal taky, no. Prečo moje pina colade je nejaký... Ale ja bych chtěl... To je led, kamo, to je led, to je led. Toto? Vidíme sa na druhej strane, takzvané. Božko, ty si herečka jak blázen. Toto si myslím, že... Ja som videl, jak to připravoval. Ale víš, co si myslím, že ty máš led nahoře, tak je to takové to, že dole lepšie. Je ta chuť. Toto je fajn. Toto by som povedal, že to je nič extra, ale... Ako vizuálne to vyzerá horšie, ako to chutí, takže za mňa to je dobrý drink, samozrejme. Ako jo. No tak ja vám dám tady zepředu, kapotu. Kčiam! Ty to čo je vo vnútri? Ale... Čo? To je normálne ropa. Ponka, kde? To je benzín, to je benzín. No anebo můžete prostě jenom zakrojit. Hej, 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 daj děkuju tak. Moc, děkuju nebo normálně zakrojte, no. Hej, dáme si všichni nohromadně, no. Dáme si hromadně. To co zrobíš mojho? To pak jíte to uvnitř? No, pardon. Pardon. Banán, musíte banán ještě. No to. Ty máš takové, že jaké chuť tebe, jakože, že na nižším leveli, alebo... To si jak majster, že všetko? Ako, já jsem ten banán ještě, prosím. A to ti nechutí na nám. Nechutí ten banán, jo. Come on, no už ti nevím. Reálně to v středě nevím, co to je mak. To není mak. Není? Je mak. Ale možná je to trošku syrové. Je no. Kamové, to je nedorobené. Je no. Kamové, to je nedorobené, pozri sa. Takže my sme práve dochutnávali jedlá, ktoré nám navarili naši kamaráti a momentálne sa presunieme na celkové hodnotenie tohto jedla. A jedného aj druhého. A oznámkujeme si celkovo, ako obstáli naši súťažiaci v disciplíne. A samozrejme budem kritický, tak ako som bol aj predtým. A ja. Tak začneme vizuálem, což sa týče kapesníkovo hlavního chodu. Když to dones tam překvapilo, vypadalo to lépe než samotná příprava. Pina colada byla jak ve sklenici, tak venku ze sklenice. To nevím, jestli bylo účel kapesníka. V pořádku vizuál to těch dvou věcí, každopádně blesk McQueen, kterýho máme doma, ne kterýho vidíš v obchoďáku, tak ten mě doslova vyděsil. Za mě, protože nejím burgery, tak 5 z 10, kdybych jedl, tak klidně 7 z 10. Co se týče pina colady, vyhl tak 4 z 10. No a to je ten mastodont. To je ta šílenost. Já jsem nikdy neviděl nic horšího. Jedna z deseti. Za mě burger vizuál byl fakt, že byl jsem z toho uchvatený, protože fakt to vyzeralo luxusně. Čo sa týka pina colady, taktiež sem tam niečo vyzeralo, že to pláva, ale to bol len ňad, takže plný poplach. No a k tej zrude, ako... Neviem, proste to podľa mňa hovorí za seba a je to také, jak ranná stolica, no. Hodnotenie burgeru, tá žemla bola fakt suchá, čo hovorím, nemôže za to kápo, proste bola kúpenská, tak bohužiaľ. Takže by som dal tomu 6-10. Drink fakt tiež potešil, 6-10 a bomboklad. To, že sa vôbec pokúsil o také niečo, takže ja si myslím, že zaslúži si tak 20 za tie banány aspoň. Tak vizuál druhého závodníka. Jsem příjemně překvapen vizuálem. Hlavní chod, je to barevný, bylo to krásný. Drink normálně už i zmizel. Taky opět barevné, veselé. A desert byl jakoby v kontrastu s prvním závodníkem. Nejmenší desert na světě. Vizuálně Dominik fakt super. Ja môžem iba súhlasiť, ja keď som uvidel tanier, tak som fakt, že bol prekvapený. Čo sa týka mochita, taká košická verzia mochita, ale akože vyzeralo fajn, hej. Akože bola tam farba, boli tam jahody, bola tam meta. Piškota s čokoládou a s banánom, tá daj mi banán všetko v poriadku, nič k tomu. To je proste jednoduchosť je krása a bolo to potvrdené. Nebylo to špatný, myslím si, že kdyby to bylo dosolen nebo něco, tak to klidně může být jako mňamina. Myslím si, že tak klidně 7,5 z 10. Mochítko teda mám taky hodně rád, takže tohle to mě mrzelo, že tam necítím nic jiného než alkohol, takže tak
5 z 10. No a Piško, tak 10 z 10, jako to prostě nasypal, ten nasypal. Tak ako to prekvapilo vo vizuále, tak to sklamalo v chuti. Meso, musím povedať, bolo fajn dorobené, nebolo žiadne gumené, nebolo proste nejaké šľachaté, proste bolo super, len chýbalo tam strašne korenie. Zeleninka bola samozrejme dobrá, pretože bola mrazená. K tomu nič. Ten syr, ktorý tam sa vyskytol, bol len ako vzduch. Čo sa týka toho drinku, som hovoril, tá bola taká košická verzia mochita. Tá neviem, či sa potkol, keď nalieval, ale troška tak bola iná konzistencia. Ale samozrejme, bolo taktiež bez chuti, takže neviem, či Dominik dneska mal deň bez chuti. Pretože tam mal tam cukor, ale samozrejme asi nepomiešaný alebo niečo. Piškota bola úplne, že podľa mňa super. S tým proste neprerazíš svet, ale potešilo to a bolo to fakt chutné. Takže aj čokoláda bola dobrá. Vizuál jedla je 6,5 z 10, no chuť to pokazila na 5. Mochitko, bez chuti, iba alkohol, mohol sa s tým vyhrať trošku viac, dám 6. A piškota 9 z 10, pretože čokoládka by mohla byť trošku lepšia, ale inak super. Tak to bychom měli pro první díl, kde naši dva první Enterprise kuchaři Kapesníka a Statoro se ukázali v dalším díle, v druhém díle, se máte na to těšit, protože se to půjdu zkusit já a Nesta, kde všechno bude probíhat hladce určitě. Ak se vám toto prvé video páčilo a nevíš se dočkat druhého, zanechaj like, komentár, co si myslíš o tomto jedle a či si myslíš, že jsme hodnotili správně. Takže to je pro nás všechno od nás. Majte se pěkně. Čus. Vidíme se. Vidíme se. Čaute.